A nyní, dámy a pánové, je mi velkou ctí a opravdovým potěšením, že mohu jako našeho prvního hosta přivítat velkou dámu českého a československého hudebního světa, paní Marii Rotrovou. Dobrý večer. Dobrý večer, já jsem to trošku zmrskal s tou kytkou. Teďko během 10 minut jí dám do kbelíku s vodou a bude to dobrý. Dobrý večer, je mi potěšením vás. Dobrý večer. Já totiž, vy to samozřejmě nemůžete vědět, paní Marie, ale já jsem vás měl vytipovanou už před pár lety, kdy jsem si říkal, že s váma bych si asi rozuměl. Já bych řekla. Jo, a říkal jsem si, ale jak jako jí to sdělit? A ta cesta byla tak nepřekonatelná, že to nešlo. Dokonce jednu vaši písničku jsem měl tak rád, teda mám pořád, že to je jediný můj pokus, kdy jsem se pokusil jí zpívat veřejně na zábavě asi ve 3:45 ráno. Tak to muselo být zajímavý. A ani to mě nedovolili a řekli, že jí ničím. To bylo Řeky lásky proud. Řeky lásky proud. No, to byla moje. Já jsem si vždycky představoval, že jsme ji zpívali spolu. Honzo, abychom to nezamluvili, já tu mám pro vás CDčko, poslední CDčko, které vyšlo. A tam je více těch písniček. Ne, tak já, Řeky lásky proud tam není. Není, no. Ale ne, to jsou takový. A já měl rád takovou tu střední část tam. Jo. No, s takovým tím exaltovaným projevem. Ano, trošku, ano, víte, ano. Kterou. No, to aha, jsem měl. Aha, tam jsem to. Jak to je? Kdybych já si. Jo, teďka prostřední čas, jak mám přijít na tu prostřední čas? No tak já vám to pak přespívám. Toho, ale dobře, tak fajn, děkuji. Ne, ale, tak jednak mě vyhovoval i ten, já byl rocker, jako za komunismu. Ale přesto já jsem zase neměl nikdy to trauma z jiné hudby, ani z pop music, ani z country, ani z folku, jako některý rockeři to nepřijímali, že jo. Jasně. Když se tvářili, že to je zrada na hudbě, to já nikdy neměl. A vy jste měla takovej, bych řekl, ano, inklinaci k soulu. Oni vám říkají Lady Soul, ale to vám přiskli, že jo? To mi přiskli. To označení. To mi přiškl jeden novinář z časopisu Melodie kdysi dávno a pak se toho ujali všichni moderátoři, kteří mě uváděli a mě to bylo strašně nepříjemný. No já jsem si říkal, že to by vám lezlo na nervy, jak jsem no tak, protože to byla určitá etapa, byly to moje začátky a potom jsem začala zpívat české písničky, protože to vyžadovali v rádiu a sama jako jsem začala ráda zpívat tohleto, protože mi psali výborní autoři. No já vím. A měla jsem si z čeho vybrat. No ne, já to taky považoval vždycky za ohromně krásnou muziku, nebo mě to těšilo a bylo to český. Vždycky jste tam měla dost dechu, to já měl taky rád v muzice. Ano. A bylo to i rytmický, anebo naopak lirický. Ty texty byly krásný, takže já jsem s tím neměl žádný problém se s tím identifikovat. Ale musím říct, že mým okolí taky ne. Jako vlastně některý ty zpěváky jsme považovali za takový jako laciný uchazeče o slávu, anebo že přespívávají ty zahraniční, ale vy jste byla vždycky. Vy jste taky byla zvláštní v tom, že jste působila poměrně normálně. Jo, děkuji. No jako bez afektu, že jo. Vy jste nikdy neměl a přitom vy jste vlastně dělala taky moderátorku, vy jste dělala to Divadelko pod věží. Dělala jsem Divadelko pod věží. A já jsem se na to teď díval na YouTube nebo a taky jste to dělala normálně. Jo? No. Já si tam připadám trochu mimo. Mimo? No tak víte co, já se nerada vidím v televizi. No to já chápu, když, já taky se na sebe dělá, když opakuju nějaké pořady, tak na to, já se na to nedívám. No já to chápu. No to může manžel dosvědčit tady. Ne, já to taky nemám, no, ale tak říkám, že se na sebe nerad dívám, já chápu, u vás bych možná měl jaksi vstřícnější pocit, ale ne, tak myslím, že to nás spojuje. No, já se strašně vypadáme dobře bez nalíčení. No, já jsem hrozně kritická k sobě, sebekritická. A nesnáším to, že se na sebe dívám a říkám, bože můj, to udělal jinak, úplně jinak. No, ale já to taky. Hrozný. Já už mám vím, řeky lásky proud kolem nás jde dál, přebyl z řeky. No a tam to překl, tam no, a tam v tom, no, jasně. Tam to je. To si pak, když tak dáme.
vy bydlíte tady u Prahy, že jo, v domku. Ano. A jste ano. taková ta, co byste jako za tu správkyni domku, taková ta, co si smejčí, anebo spíš no, volně? No tak ne, já mám takovou tu supervizi. Jo? Nad domem to mám ráda, ano. Ano, to má moje žena taky kontroluju. Supervizi. No. Manžel mi se kolika pomáhá a říká, já ti pomáhám, ty mě furt chodíš kontrolovat. No. Říkal, já si nemůžu pomoct. Jo, ředitelka areálu, jo? Ředitelka areálu. No a pak, ano. Co mě taky ohromně konvenuje, koukal jsem, že turistka jste zhruba jako já, taková ta pobytová. Pobytová. Ano, já taky, pobyt, výrazně Válecí, pobytovej. Pobytová, no. Kavárenská, hospodská. No tak my jsme jedna duše. Vinárenská. Povídat si o výletech, který neuskutečníme. To je nejlepší. A nebo koukat se na ty, co se vracejí grogy z výletu. Podívej, ano. Jak se zrychtovali. Bůh ví, kde až byli. Dá ještě dvě deci, pane vrchní, tady. No. No jo, my jsme to kolikrát dělali s manželem tak, že on říká, víš co, já bych chtěl strašně na výlet, že on to miluje. Říká, já tě odvezu na pláž a přijedu co nejdřív, jo. No tak jsme to tak udělali, já jsem byla spokojená, on taky nadšenej, vyprávěl mi o tom, já jsem byla nadšená, jak to muselo být krásný, ano. Ale nechtěla jsem tam. No přesně, já si to rád poslechnu, to nadšení. A dokonce jo. Mě to někdy půjdí k tomu, že mě napadne, děkuju. Že si k tomu můžeme dát i třeba něco k jídlu, k tomu vyprávění, kde byl na výletě no, někdo. To tam spadlo zelenýho. To jsou vitamíny, prosím. Vitamíny. To je bonus, to není, že to tam spadlo. To bylo nachystaný pro vás, abych to nenalil někomu jinému. Děkuji. Ale jestli s tím máte problém, nemám, tak můžu nalít ještě nějakou děkuji. Jinou. Takhle, vypadá... nesmíte to polknout celý. Jo. Vypadá to svěže. Vypadá to svěže, a kdyby vám to uvízlo, nemůžu vám garantovat, že jsem schopný vám poskytnout jakoukoliv pomoc na to šprvní. Já se tomu vyhnu, pokud možno. To si musíte dát na to trošku pohledu, já si naleju taky. Se tady rozjedeme trošku. No. To je dobrý. Je, to je krauzináda. Výborný. To je plný vitamínu, to je na koronáč ideální. Já piju pořád vodu, bez příchuti a... No tak taky víno, že jo. Máme no tak, no, červený ale vy jste večer. Vy si dáte takhle večer po jídle ráda? Jasně, k jídlu. Já jo. Už potřebuji, k dobrýmu jídlu potřebuji sklenku vína. Tak půl, já si naliju půl sklenku. Jo. A pocucávám, jo. No vy vypadáte skvěle. Děkuji. Jako oni, ty dámy různý studujou, co děláte, protože dneska je ten trend, že na to je něco, proč tak dobře vypadáte. Na to je strašně moc věcí, ale já se jim vyhýbám. No. Já taky. Nenechám si píchat jedy do čela, to ne. No ne, tak oni samozřejmě je řada věcí, o kterých vám řeknou, že to nebude vidět. A ono vždycky je to pak jasně, vidět. Ono to je vidět vždycky, ta vyžehlenost. Za prvé. No. A za druhý, když vás znají ty lidi tolik let, tak si to všimnou s nás, že najednou máte jiný pohled, že jo? Ano, já bych je zpěvačka, která dělá, že je úplně stejná jako loni, akorát je taková vytřeštěná najednou. A nebo má takhle pusu, že jo, takže všem dojde, že se něco stalo. A všichni dělají, že ne, ale tak já myslím, že ono to je taky dano dispozicí i rodinou určitě, a genetickou, určitě. Že jo? Určitě, A vy to máte v rodině? Tatínek se že vysokýho věku neměl vůbec vrásky a maminka skoro taky ne. Jo. Jako neuvěřitelný typy, no. A můj brácha vypadá hrozně mladě, je o 2 roky mladší než já, vypadá... Prostě velmi mladistý. No to by vás měli zkoumat geneticky. Štíhlej, vysoký, vypadá dobře furt. Jo. No, moji rodiče byli asi dobrý pár. No to asi taky. To asi taky. Protože to mohl jeden pokazit, že jeden jo. Jeden zvrásněnej by to pokazil. Oni to nepokazili. No ne, ale tak na druhou stranu, a vy, jako pokud jde o stravu, tak jíte normálně, ne? No, já jim poměrně málo. Vidíte málo? Malý porce. No, jo, já mám pro? Strašně ráda jídlo, ale nemůžu hodně jíst. Nevím proč. Jo, to abych to dojedl po vás. Nedělám. Nedělám. Já strašně ráda jídám. Na mě to nedělá dobře. Já i dětem jsem žral jídlo. Jo. No, teda tak, aby to žena neviděla, ale mě vzrušují dětský nedožerky úplně gastronomicky. Se otočili a já... To je něco jako konec rohlíku, znáte to? Jo. Jak si lidi šetřej konec rohlíku. Jo. S Ivankou to nejde, protože ta si to hlídá jako... Tak když ní začátek, tak to je to samý, ne? Ne, to není. Začátek ne, ale ten konec rohlíku, to poslední, to taky jsem schopnej ukrást. Aha. Ale
děti, jak to měly takový kašička, ty vajíčka nebo co a knedlíčky na kousky a to, tak ta porcička, to mě tak gastronomicky dráždilo, že já jsem sota dojet a pak jsem si to zvrátil do obliče. Takže to já bych, mě by se zdálo ideální, že byste si dala normální porci, ale už byste jako nemohla a já bych to svrknul. Jo, tak já bych vám dala i polévku, protože já ji většinou nejím. Jím jenom hlavní jídlo a salát. Dělám denně saláty. Jo. Jo. A kousek dobrýho masa vždycky. To maso miluju. Uzeniny taky. A jím je sporadicky, ale strašně ráda. Miluju je. No. No. Z toho by se dneska kde, kdo z těch gastronomických guru zhroutil? Já myslím, že ne, protože když jíte střídmě jako malý porce, tak člověk může jíst všechno. Já mám takovou filozofii životní, že člověk může jíst úplně všechno, ale nesmí se přespávat. Nesmí. A furt stejný jídla jíst. Teďko tam je, ale máme tu otázku, kdy to je, že se člověk přespal? No tak... Jako kde je ta fáze? Já mám určitou záklopku a vím, že už to nebude dobrý. Třeba nikdy nemůžu dezert po obědě. Já nemám. Já mám naopak psychickou záklopku a už s tím i pracuju a i mě psala nějaká divačka, čím to je. Já když mám hlad a dostanu jídlo, tak já mám pocit, že to je poslední jídlo v mém životě. Že už nebude a potřebuju se tak najíst, abych měl zbytek života klid. A když to dojím, tak mám pocit, že už nikdy v životě nebudu chtít něco jíst. A Honzo, vy to kompenzujete nějakým cvičením nebo běháním? No. Asi čtu o cvičení. Rád se dívám na lidi, co běhají. Ale ne, to ne. Tak já tak jako se střídmě popelím po zahradě někde nebo tak. Ale tak většina mých kamarádů, co běhají, pak chodí k doktorovi s kolenama, kotníkama. Tak ty klouby na to nejsou, že jo? To je všechno dělané na 35 let. No. Prej. Tak když to chcete malinko protáhnout, tak s tím nemůžete lítat relí. To je jako auto, že jo? Malinko si ty gumy mám, no tak musím do zatáček pomalu, no. Čím dřív začínáte, tím dřív skončíte. No a oni všichni na sebe hrajou, že jako jsou furt mladý. No a pak je v umělém spánku, že jo? To jako je problém. Jako já si myslím, že člověk má žít tak normálně. A taky běhají všichni. Já všechno, co běhají všichni, je mi protivný. Mě taky. Taky. Jo, tak to jsme si zase strašně podobný. Podobný. To, no. Já, jak to dělají všichni, tak mě to leze na nervy. A teď přece neběhali lidi tolik, pamatujete? Člověk šel a neběžel nikdo, jak byl dlouhý? Ne. A teď vyjde to A ještě mají sluchátka, tam mu něco duň, to taky nechápete to? Ne. On běží a hraje mu tam hudba? No tak měl by si vnímat tu přírodu a zvuky ptáků a tak, že jo? Jak já žiju na okraji Prahy a tam běhá strašně moc lidí. Ráno, k večeru, tak spousta, no. Já jsem měla pejska kdysi, tak jsem chodila na procházky se psem, dlouhý. Teď chodíváme s manželem na procházky, taky docela hodinový. Či manžel ho nahradil? No, to jsem asi řekla úplně blbě. Já jsem pejska, teď mám manžela na procházky. To nemá žádnou souvislost, pozor. A já jsem koukal tak i vaši, nebo aspoň jeden jsem viděl, váš bývalý partner a manžel, o vás mluví dobře, což mě těší. Že jste se jí rozejít uměla dobře, ne? Jo. No? Který to je? On se musel podívat do poznámek. No. To, no, není to u vás třeba. Není tak jednoduchý. Ne. Já nechci. Ale já vám řeknu, který to je. Ten, co žil v Německu. Jo? No. Já ani nevím. Já o něm taky mluvím hezky poměrně. No a on o vás mluví moc hezky. Nebo to, co já našel, o vás mluví hezky. Jo, tak to je hezký. A já jsem si říkal, to je hezký, že se s nima hezky rozchází. Jo. Protože já to taky mám rád, když se lidi umějí rozejít hezky. Je to taková vyšší kultura, že jo? Já si myslím, že po rozchodu, někdy je to bolavý hodně, ale potom si myslím, že člověk si musí uvědomit, že ten člověk musí mít ten protějšek nějaké kvality, protože jinak by s tím člověk nežil. No přesně tak. Takže určitý, samozřejmě můžou přijít emoce a rozdílné názory a hádky a to, ale většinou jsou to malichernosti a já se vyhýbám malichernosti. Ale umíte se hádat? Velkorysej člověk, moc ne. Ne? Nemoc ne. Tak někdy. A jak to děláte, když jste teda naštvaná? Někdy tak... vypěním, ale to je potřeba půl roce. Jo? Když se ve mně něco střádá a nechci se hádat. Ne. Já jsem nekonfliktní člověk. Nekonfliktní. Ne, ale tak když... Ale pak prostě v nějaké situaci mi bouchnou sale a řvu.
Jo. A je mi tak dobře potom, strašně se mi A vám je po všem dobře, koukám. Vám je dobře, když... Dá se říct. No ne, ale to je hezký. A já si myslím, že to je to, proč taky dobře vypadáte, protože vám je víceméně po všem dobře. No tak když jste sama, když jste s manželem, přístup, když jste v autě, když si vaříte, když máte hlad, pořád je vám dobře. Vlastně. Víceméně, to jste v tomhle šťastný člověk. No ale já jsem koukal, tak ono ty manžely jste asi většinou opouštěla vy, ne? No tak ne, opouštěla, tak ale dva, byla to... A já to upřesně, byly dva, nebylo to pět nebo šest, byly dva. Jo. Dva byly? Ano. To mi nehraje, dva? Teď... Jo takhle, s třetím Teď jste vlastně, třetím, jo, jo. Ano, ano. Hmm. A s tím se nemíníme rozejít. Dopadne dobře. Teď jsem to řekla. Marie Rotrová! Děkuji vám.